No. Tak. Slyšíme se? Já neslyším nic. Tak, výborně, můžeme začít, mám dojem. Předem Jo, se jasně. tedy omlouváme všem za technické obtíže, které vedly k drobnému zdržení. Ano. Já se omlouvám všem. Já se vidím trochu zpožděně, teda aspoň to, co říkám, vidím zpožděně, než to skutečně říkám, takže nebudu mluvit moc dlouho. A jenom bych chtěl vítat všechny, kteří přišli si poslechnout naši přednášku z cyklu Café Nobel, kterou bohužel nemůžeme uspořádat naživo. Měla být v Děčíně v kavárně Coffee and Books. Tam předpokládám se taky dívají, aspoň mi to psali, že budou chtít, tak je tam srdečně zdravím a doufám, že se někdy v dohledné době podaří udělat zase to kafe opravdu naživo. Pro ty, kteří se dívají a nevědí vlastně, o co jde, bych jenom řekl, že Café Nobel je takový cyklus přátelských setkání veřejnosti s vědou, který se koná v Ústí nad Labem, v Teplicích, v Tise, na Ústecku a taky v Děčíně. A ještě nikdy jsme nevysílali online, takže je to dneska taková premiéra. Pokud byste se chtěli dozvědět něco bližšího o celém tom cyklu, tak máme webové stránky kafenobel.ujeb.cz. Já to ještě asi napíšu taky do toho chatu. A co jsem ještě chtěl říct, je to, že můžete klást taky otázky do toho chatu a že potom na konci můžeme ty nejzajímavější nebo všechny, podle toho, kolik jich bude, zodpovědět. A to je asi všechno a já předám slovo Julii Novákové, bioložce z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy a dámě, která se zabývá astrobiologií a taky popularizací vědy a taky píše science fiction, fantasy a detektivky. A právě to je důvod, proč jsme ji požádali o to povídání o vztahu science fiction a literatury science fiction a vědy. Tak, to je všechno, co jsem chtěl říct a teď už asi zmizím z obrazovky a předám slovo. Já moc děkuji panu Valinskému jednak za pozvání a jednak za hezké uvítání. A hned nasdílím obrazovku, protože se tam podíváme i na různé zajímavé příklady právě z dějin vědy a science fiction. Malý moment, prosím. Teď už bychom měli vidět obrazovku a zeptám se, jestli vidíte prezentaci. Skvěle, vypadá to, že vidíme. Výborně. Tak už tedy padlo, že jsem bioložka z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy a současně autorka science fiction. No a obojímu a také popularizaci vědy se věnuji už v podstatě přes posledních 10 let. Mám za sebou už skoro 10 knížek, popularizaci ve FameLabu, Science Slamu na stránkách časopisů, jako je Vesmír nebo Astrobiz, nebo v angličtině ve sci-fi magazínech jako Clark's World nebo Analog. A taky je tady malá 2letá posluchačka. No a vlastně ten můj dlouhodobý zájem jak o vědu, tak science fiction jsem se rozhodla v mnoha ohledech propojit. A vlastně tyhle oblasti jsou propojené už odedávna, protože už ve středověku vznikla díla, jako je japonský mýtus o měsíční princezně Tale of the Bamboo Cutter, kde se hrdinové vydají na měsíc. Cesta na měsíc se objevuje také v eposu Orlando Furioso nebo posmrtně vydaném románu astronoma Johannese Keplera Somnium. A těch děl najdeme jak ve středověku, tak posléze v renesanci a novověku celou řadu a popisují cesty nejenom na měsíc, ale i na další planety
a například na Venuši a Mars typicky, ale i dále. A současně spousta filozofů, především renesančních a raně novověkých, se domnívala, že najdeme život někde mimo Zemi. A vlastně to rozdělení toho, co dnes považujeme za už moderní science fiction a za vědu, nebylo tehdy zdaleka tak markantní. A i dnes právě využíváme i při tomhle rozdělení science fiction popularizaci vědy. Takový nejznámější lidé, kteří to dělají, jsou například americký profesor fyziky Jim Kakalios, který byl několikrát hostem v České republice, například na festivalu Akademia film Olomouc, ale i jinde. A ten využívá především komiksy a superhrdinské příběhy k tomu, aby ilustroval fyzikální koncepty. A to se nám může zdát jako něco na první pohled nečekaného, protože typicky jsou superhrdinské příběhy něčím, kde nenajdeme nějakou realistickou fyziku a obecně realistické zobrazení vědy. Ale já si jen podívám, jestli jsem slyšet, protože mi přestala svítit webkamera. Tak jenom malý moment. Pravděpodobně teď nejsem vidět, ale pokud mě slyšíte, tak je všechno v nejlepším pořádku a stačí to. Tak jenom poprosím, jestli by se někdo ozval do chatu, jestli mě skutečně slyšíte. A jinak tady máme třeba astronoma Andrewa Fraknoje, který připravil seznam astronomicky zajímavé science fiction a napsal řadu příběhů, které ilustrují koncepty ze světa astronomie. Já si jenom tady ujistím, že skutečně jsem slyšet. V chatu zatím nikdo neodpovídá. Ale doufám tedy, že pan Velinský by se ozval, pokud slyšet nejsem, takže pokračujme. No a když se podíváme do našich luhů a hájů, tak tady máme trošku méně zjevnou inspiraci, ale o to, řekněme, celosvětovější. Protože v roce 1920, před téměř přesně 100 lety, vyšlo drama Karla Čapka RUR, Rosumovy univerzální roboti. A to vlastně dalo světu to slovo robot. Ale Čapek nebyl tím, kdo vytvořil ten samotný koncept robotů, protože už dříve se jak v literatuře, tak ve filmech objevovaly různé umělé bytosti, nazývaly se například androidi, což je taky slovo, které ve sci-fi méně často v robotice nalézáme dodnes. Nebo v dřívějších příbězích byly konec konců golemové, umělí tvorové z jílu, z hlíny, kteří nicméně jsou tím základním konceptem robotům poměrně podobní. No a jak letos slavíme to stoleté výročí, tak došlo nejenom k tomu, že jsou jim inspirováni sci-fi autoři a vyšla povídková sbírka Robot 100, ale současně je tady i inspirace vědců, kteří znají RUR a kteří na něj myšlenkově navazují. A dnes vlastně málo kdo, kdo si nepamatuje RUR z povinné četby nebo ho nečetl později, ví to, že Čapkovi roboti jsou organičtí a vlastně je to skutečně umělá forma života, nikoliv klasické mechanické stroje. A i to je jedna z věcí, na kterou navazují příspěvky tady v Robot 100 z rozumu od Jitky Čejkové z VŠHT. A je to vlastně něco, čím můžeme popularizovat současnou vědu pomocí světoznámé science fiction, i když je 100 let stará. No a když se podíváme na tu dobu před zhruba 100 lety, tak uvidíme právě, jak science fiction byla ovlivněna vědou a naopak. Protože když jsme na konci 19. století, tedy ještě mnohem dřív, než bylo Čapkovo RUR, tak tady máme astronoma Giovanniho Schiaparelliho a jeho mapu Marsu.
Schiaparelli, když pozoroval teleskopem Mars, se domníval, že tam vidí útvary, které nazval kanály. A on je považoval za útvary přirozené, ostatně to italské kanály neimplikuje nějaký umělý původ. Nicméně došlo k trošku nešťastnému překladu do angličtiny, kdy ty kanály byly přeloženy nikoliv jako channels, což je útvar, který může být zcela přirozený. Ostatně La Manche je v angličtině English Channel, ale byly přeloženy jako canals, což implikuje umělý původ. A to samozřejmě vyvolalo velký zájem o Mars z řad veřejnosti i z sci-fi autorů. A nepřímo to inspirovalo tady Herberta George Wellse k napsání Války světů, tedy románu, kde vlastně přichází invaze z Marsu, který už je zpustošený, suchý, nestačí kanály na odvádění vody z pólu do suchých rovníkových a dalších oblastí. A tak se Marťané rozhodli místo toho osídlit Zemi. No a Wells nejenom, že tedy napsal Válku světů, ale i právě popularizoval tehdejší dobové znalosti o Marsu z té pozice sci-fi autora a současně také učitele biologie, což byla vlastně jeho profesní minulost. A tady například v magazínu Cosmopolitan z roku 1908, tedy už nějakou dobu po vydání Války světů, psal, jak asi budou vypadat případní marsovští tvorové. A dnes se nám to může zdát úsměvné, všechny těch grafických znázornění, která tady vidíme, ale Wells vycházel z tehdejších znalostí o Marsu, jenom je, řekněme, pojal velmi optimisticky a uváděl například, že vzhledem k nižší gravitaci budou tamní živočichové rostliny pravděpodobně vyšší, řekněme, takového gracilnějšího vzezření. Což kdyby tam ten život byl, tak by pravděpodobně bylo to, co bychom spatřili. Ale samozřejmě dnes už víme, že na Marsu žádný vyspělý život neexistuje. A přinejmenším takto vyspělý, jak vidíme, pravděpodobně nikdy neexistoval. Jak vidíme tady na těch obrázcích z Cosmopolitanu. No a na to navazovala i popularizace vědy samotnými vědci. A právě tady po Wellsově článku následoval takový mírně realističtější popis od astronoma Davida Todda, který navazoval přímo na, řekněme, ty spekulace z Wellsova článku. No a právě tady se ukazuje, jak science fiction může vědu sice popularizovat, ale současně, když se pustí do příliš divokých spekulací, tak může skončit i hodně daleko od reality. No a takový, řekněme, skeptičtější vědci se k Wellsovi a pak také, řekněme, velmi optimistickým astronomům a popularizátorům a finančníkům vědy, jako byl Percival Lowell, vyjádřili podobně jako tady Alfred Russel Wallace, spolu objevitel teorie přirozeného výběru spolu s Charlesem Darwinem. A ten se poměrně kriticky vyjadřoval k případné obyvatelnosti Marsu. A dnes si vlastně tu jeho navazující knihu můžeme přečíst, protože ji najdete například na Gutenbergu a je normálně veřejně dostupná. A když se podíváme dnes na to, co víme o Marsu, tak z tamních geologických útvarů i z tamních, řekněme, složení tamního regolitu, můžeme říci, že v minulosti měl kapalnou vodu. Nicméně dnes by tam na povrchu vydržet nemohla už kvůli tamnímu nízkému tlaku atmosféry. Ale poměrně nedávno došlo k objevu pravděpodobných kapes kapalné vody pod jižní polární čepičkou Marsu pomocí radarových měření sondou Mars Express. Tady právě vidíme vlastně, kde ty nejjasnější radarové odrazy ukazují, že tam pravděpodobně může být kapalná voda. Samozřejmě bude extrémně chladná, kapalnou ji drží především tlak těch kilometrů ledu, které se nacházejí nad ní. Podobně jako je to u
podledovcových jezerních a říčních systémů v Antarktidě nebo v Grónsku. A také tahle voda může být extrémně slaná. Nevíme, jestli tam jsou podmínky pro život, jak ho tady ze Země známe. Nicméně je to rozhodně zajímavý objev. A ačkoliv nemůžeme toto prostředí zkoumat přímo, tak jsou další způsoby, jak se na Mars podívat a zjistit, jestli tam kdysi nějaký život byl, nebo případně dodnes může nějaký jednoduchý mikrobiální život přežívat. Sice daleko od těch původních Wellsových vizí, ale stále by to byl velmi vzrušující, unikátní objev. No a jednak je teď na cestě k Marsu sonda NASA Perseverance, která by tam měla přistát na jaře příštího roku, a jednak v roce 2022 by měla odstartovat druhá fáze evropské mise ExoMars, včetně tady roveru Rosalind Franklin. A ten je výjimečný tím, že tady v téhle přední části obsahuje vrták, schopný se rozvinout do délky až 2 metrů a provrtat se tedy takto hluboko pod povrch Marsu. A to je něco, co ještě nikdy nikdo neudělal. V minulosti už na Marsu po životě pátraly sondy Viking v 70. letech, ale jednak tam byly vyslány za příliš, řekněme, kusích znalostí o hlavně geochemii Marsu. A tak tamní experimenty, byť geniálně navržené, de facto neměly šanci cokoliv o případném životě odhalit. A potom vlastně další sondy, které se tam podívaly, už nebyly přímo astrobiologicky zaměřené a také zkoumaly, podobně jako Vikingy, povrch a vrstvičky těsně pod povrchem. A to bude tedy i případ Perseverance, která tam teď míří, protože se neprovrtá ani 10 cm pod povrch marsovského regolitu. A to je pořád vlastně vrstva, která je bombardovaná silným UV i částicovým zářením, dochází tam ke značným teplotním změnám, k erozi marsovskými bouřemi. Takže je, řekněme, málo pravděpodobné, že v téhle vrstvě dokážeme najít jakékoliv dobře prokazatelné stopy života, ať už vymřelého nebo stále existujícího. Naopak s tím vrtáním do větší hloubky máme daleko větší šanci objevit třeba chemické stopy dávno vymřelého života v podobě fragmentů různých s životem asociovaných molekul, nebo můžeme najít například molekuly, které jsou výrazně častěji zastoupené v jedné chiralitě. To je vlastně taková vlastnost některých molekul, kdy jsou buď levo nebo pravotočivé, podobně jako když máte rukavici na pravou ruku, tak ji nenandáte správně na levou, tak vlastně ty molekuly se nacházejí ve 2 různých typech. A život na Zemi vždycky preferuje jeden z těch typů. Konkrétně to jsou L-aminokyseliny a D-cukry. Takže kdybychom našli vychýlení tím či oním směrem na Marsu, tak to taky může znamenat, že něco tam preferovalo určitou chiralitu daných molekul a může to být nepřímá stopa života. Obdobně, na což ovšem ty sondy jsou hůře vybavené, se můžeme podívat třeba na poměr izotopů, kdy pozemský život například ze 3 základních izotopů uhlíku 12, 13 a 14 využívá preferenčně 12. Vlastně enzymy, bílkoviny, které v té naší buněčné mašinérii pohání reakce a umožňují je, jsou poměrně vybíravé co do hmotnosti molekul a jejich tvaru. Takže právě díky tomu tahle preference. No a konec konců nejstarší známky života na Zemi jsou právě podobné chemické, kdy vidíme vlastně výraznější poměr uhlíku 12 vůči 13. Tam v dávné historii o 14 se moc nemůžeme mluvit, tam má poměrně krátký poločas rozpadu, ta nás tam až tak nezajímá. No a obdobně u dalších prvků, kdyby tam byl nějaký výrazný nepoměr izotopů, tak to může buď znamenat život, anebo nějaký chemický proces, který ten nepoměr způsobil, což je samozřejmě velmi pravděpodobná možnost. Nic z toho samo o sobě není ještě důkazem života, ale rozhodně
by to bylo něco, na co bychom pak navázali dalšími sondami a dalším výzkumem. Takže možná pro řadu lidí bylo zklamání, že jsme nemohli pomocí teleskopů pozorovat civilizace na Marsu, jak si je představoval Wells, ale bylo to pořád něco, co podnítilo zájem o Mars, co podnítilo vznik mnoha populárně vědeckých článků a co nepřímo vedlo i tady k tomu dnešnímu vědeckému průzkumu Marsu. No a když jsme právě u vědy a science fiction, tak zase, když se na to podíváme tím opačným směrem, tak vlastně současná věda tu science fiction inspiruje. A vlastně v čísle časopisu Analog, které vyšlo před teď už rokem, jsem měla povídku Martian Fever, která se točí kolem konceptu planetární ochrany, což je vlastně snaha zamezit kontaminaci jiných kosmických těles pozemským životem a naopak zamezit kontaminaci Země nějakým hypotetickým životem odjinud. No a v případě Marsu je to samozřejmě hodně aktuální, protože jednak čistě pragmaticky, když tam posíláme sondy za desítky milionů dolarů nebo euro, tak nechceme, aby tam našli kontaminaci ze Země místo případných stop tamního života. To by celá ta mise přišla vniveč. A samozřejmě taky nechceme tam ty organismy zanést proto, aby případný hypotetický marsovský život nevytlačili, nějakým způsobem nevyhubili, třeba tím, že by byli lépe schopni kompetovat o nějaký biogenní prvek. No a proto ty sondy prochází důkladnou sterilizací. Tady na tomhle snímku vidíte, jak se pekla jedna ze sond Viking tadyhle v tom poustře a vlastně celý den byla v teplotách přes 100 stupňů Celsia, již daleko. A kromě toho tam došlo ještě vlastně k chemickým dekontaminacím poměrně agresivními kyselinami. A zkrátka, aby na té sondě mohlo toho co nejméně přežít. Dnešní sondy se samozřejmě také sterilizují, také velmi důkladně, i když trošku citlivěji, protože většina dnešních přístrojů by nevydržela to, čemu se takhle dali vystavit celé Vikingy. Tak se to dělá trošku opatrněji, ale samozřejmě stále se snahou, aby k té kontaminaci nedošlo. Ovšem, představme si situaci, kdy na Marsu robotickými sondami život ani jeho dávné stopy nalezeny nejsou. Dojde k přistání lidských posádek, k založení různých marsovských kolonií, jak si to dnes představuje třeba Elon Musk, kterého ostatně taky k jeho dráze inspirovalo čtení science fiction. No a co když potom se tam s tím marsovským životem přímo setkáme a dojde ke kontaminaci té lidské stanice? Tak tím se zabývá ta povídka a vlastně důsledky z toho plynoucími. A je to něco, co může ten na první pohled vzdálený koncept planetární ochrany taky trošku přiblížit a popularizovat. Takže jako jsme si ukazovali dřív, ta inspirace nebo ten nejvíc inspirace probuzení zájmu probíhá oběma směry. No a když ještě na chvilku zůstaneme ve vesmíru, tak samozřejmě Mars není jediné těleso, které je hojným cílem sci-fi příběhů. Jedním z nich je třeba Jupiterův měsíc Europa. A konec konců o Jupiteru se původně odehrávala i 2001 vesmírná Odysea. Ve filmové verzi byla přesunuta k Saturnu, protože díky jeho prstencům to vypadalo lépe. Ale celá ta románová série se nejvíc točí právě kolem Jupitera a jeho měsíců. A tam právě byl v knihách nalezen velký monolit. A tam nakonec došlo k tomu, že z Jupitera přidáním hmoty a jeho pozvkách zažehnutím vznikla drobná hvězda a ledové měsíce roztály a měly povrchový oceán a vlastně
bujel tam ten život, který předtím byl pod tou ledovou slupkou. Tak i když ten koncept vytvoření hvězdy z Jupitera je poměrně fyzikálně nereálný, tak ten koncept života na jeho ledových měsících zdaleka ne, protože když se ještě podíváme na ten snímek Evropy od sondy Galileo, tak vidíte, že je tam naprosté minimum impaktních kráterů, že ten povrch je velmi hladký, plný poměrně čistého vodního ledu, plus potom tady těch zajímavých hnědo-červených nánosů a křížují ho rýhy a trhliny. No a právě tím, jak je málo kráterovaný a zjevně aktivní, je jasné, že je geologicky mladý, musí se nějakým způsobem obnovovat. A už to kdysi právě v době vydání vesmírné Odysseje vedlo některé vědce k domněnce, že pod tím ledovým povrchem bude kapalný oceán vodní. A skutečně to potom pomocí sondy Galileo bylo zjištěno, protože Evropa má takzvané indukované magnetické pole. Možná si pamatujete ještě ze středoškolské fyziky, že když pohybujete magnetem v cívce, tak tam generujete elektrický proud. No a tohle je trošku něco podobného, kdy ta Evropa se pohybuje nakloněným, tím pádem jakoby měnícím intenzitu magnetickým polem Jupitera a vzniká kolem ní její vlastní magnetické pole, což znamená, že tam musí být nějaká vodivá vrstva. Něco jako máme tu cívku v tom středoškolském experimentu. No a v zásadě jediné, co může být takovouhle cívkou na měsíci o složení Evropy, je kapalná voda o menší či větší slanosti. A tomu odpovídají i gravitační a další měření. Takže dnes už jsme si natolik jisti, jak to vyvíje, kdy jde, že Evropa má oceán kapalné vody, že je to velmi aktivní těleso a tedy, že velmi pravděpodobně může mít i podmínky pro život. A sci-fi se toho samozřejmě chopila, a to nejenom literárně, ale tady například ve filmu Europa Report, což je docufiction, vlastně fiktivní dokument o výpravě astronautů na Evropu. A tohle je trošku takový spoiler, ale nevyhneme se mu, když chceme zmínit, jak by asi život na Evropě mohl vypadat. Tady je taková obří světelkující chobotnice, což je něco, co nemůžeme zcela vyloučit, ale je to na Evropě hodně nepravděpodobné vzhledem k tomu, kolik živin se v tom oceánu asi bude vyskytovat. Daleko pravděpodobnější budou ekosystémy soustředěné kolem různých hydrotermálních průduchů, jako jsou tady na obrázcích z pozemských oceánů, nedaleko Galapág, samozřejmě vyskytují se i jinde, takzvané černé kuřáky, oblasti, kde je chrlená pod vysokým tlakem a za vysokých teplot ven voda, která předtím proudila poměrně aktivními oblastmi vulkanicky, geotermálně. A ta voda je jednak teplá a jednak sebou nese celou řadu minerálů, takže celou řadu chemických a fyzikálních gradientů, které ten život tam dokáže poměrně hojně využít. No a Evropa není jediné takové těleso v naší soustavě. Podpovrchový oceán, když velmi hluboko a nad pravděpodobně, nebo téměř jistě, vrstvou vysokotlakého ledu mají i další Galileovy měsíce Ganymed a Kalisto. A extrémně zajímavý je Saturnův maličký měsíc Enceladus, který podobně jako Evropa má globální podpovrchový oceán a u Enceladu ho můžeme zkoumat díky tamním gejzírům, takže netřeba se zkoušet někam provrtat. Ale abychom nebyli jenom ve vesmíru a v tom, jak vlastně science fiction může ukazovat dnešní skutečné koncepty ze světa astronomie nebo astrobiologie, tak se vrátíme zase zpátky nohama na zem. A k různým příkladům toho, jak třeba konkrétně mě věda inspiruje v science fiction a jak přímo v té sci-fi člověk zase může vytvořit nějakou spekulaci, která je do budoucna vědecky testovatelná. Tahle povídka taky vyšla v analogu, teď už před 3 lety,
česky vyšla ve povídkové sbírce Svět je za obzorem. A ten český titul zní Ve sloní kůži. A v téhle povídce odehrávající se ve velmi blízké budoucnosti je vyslána zvířecí psycholožka, jak se v tu dobu už vyčlenilo, je to nové povolání, do keňské rezervace, kde má pomoci jednomu z posledních přeživších sloních samců, který vykazuje velmi podivné chování. A tohle je bohužel vlastně stav, který taky je trošku extrapolací reality, protože stavy afrických slonů nejsou úplně nejlepší a stále dochází k jejich vytlačení. A kdyby mezi nimi došlo například k nějaké ničivé epidemii, jako tady v povídce, tak by bylo možné, že by se dostali až úplně na pokraj vymření a muselo by, podobně jako padne v té povídce, docházet i k tomu, že budou jako náhradní matky pro vajíčka afrických slonů využívány slonice slonů indických. Tady indický slon, teda na tomhle obrázku samec. No a nakonec hrdinka odhalí, že ten slon se chová podivně, protože část těla mu říká, že přichází do žije a část, že nikoliv. A my zatím nevíme úplně přesně, jak je nastartována u sloních samců říje, jestli je to čistě hormonální proces, nebo jestli jsou k tomu potřeba nějaké konkrétní regiony v mozku a jejich aktivace. A tady v té povídce to tedy bylo obojí. A ten sloní samec Mgeny byl takzvanou chimérou, tedy jedincem, který je směsí genetickou vlastně, řekněme, několika různých jedinců. Chimerismu běžně dochází u celé řady živočichů, není to výjimkou ani u lidí zdaleka. Dost možná spousta z nás ani neví, že když jsme, že jsme třeba chiméry a v raném nitroděložním vývoji splynuly dva zárodky v jeden a vlastně vznikla ta genetická mozaika. No a v případě tady toho slona Mgenyho je ta mozaika taková, že část jeho mozku má genetickou informaci samičí a část samčí. Je takzvaný gyandromorf a u živočichů je to něco, s čím se setkáme poměrně ne úplně běžně, ale dochází k tomu. A právě tahle povídka byla silně inspirovaná článkem, odkud pochází tenhle obrázek. Je na něm pták zebříčka a podobně jako u dalších zpěvných ptáků, u zebříček zpívají pouze samci. A tady vidíme, že i ta kresba těla je téměř přesně napůl samčí, napůl samičí. A právě rozdíly byly i v aktivaci různých mozkových center. A vlastně centrum zpěvu se tady vyvinulo pouze v té v ozovkách samčí části mozku. A díky tomu vlastně byla možnost ho i lépe identifikovat a zkoumat. No a právě v té povídce to podobně bylo s tím spouštěním říje, kdy tedy nakonec ten slon musel vlastně dostávat ještě navíc hormonální injekce a další léčbu, aby tedy byl schopen obvyklého chování sloního samce. Jinak tady vidíme například gynandromorfa u slepice, vlastně v vozovkách na půl kohoutek. U hmyzu je to poměrně běžné, tady máme motýly s nakombinovanou kresbou. No a i u lidí to může být něco velmi běžného, ale jelikož tady nemáme něco tak výrazně dimorfního, jako je třeba ten zpěv u ptáků, tak je velmi pravděpodobné, že většina lidských gynandromorfů, co se týče té genetické mozaiky, si toho nikdy nevšimne a nijak to nekomplikuje život. No a
Když zůstaneme u toho zdraví, ať už lidského nebo zvířecího, a současně se vrátíme zase trošku do vesmíru, tak je třeba otázka, jak by se vyvíjel zdraví lidských kolonistů na Marsu, i kdybychom tam nakrásně na žádný původní život, jako to bylo v povídce Martian Fever, nenatrefili. A jak už jsem tady před chvílí zmiňovala, že pozemský život preferuje určité izotopy některých prvků, tak samozřejmě jednak tady je preferuje a jednak se mezi sebou liší co do poměru izotopů podmínky na různých planetách, včetně tedy Země a Marsu. Takže je poměrně zajímavé se zamyslet nad tím, jak by to do budoucna vypadalo, kdybychom například konzumovali rostliny vypěstované z půdy připravené z marsovského regolitu, který samozřejmě ten poměr izotopů má mírně vychýlený vůči klasické pozemské půdě, a jestli by to mělo nějaký dopad na lidské zdraví. Dost možná nemělo, ale tady právě v povídce vydané letos ve speciálním medicínském čísle časopisu Future Science Fiction, tam uvádím jednu možnost, jak by to, a to přes lidský mikrobiom, mohlo mít vliv na naše zdraví. Ta povídka se jmenuje Second Generation a ten časopis je i na webu online, takže se to tam dá přečíst. No a když si takhle ukazujeme, jak science fiction může přiblížit čtenářům různé vědecké koncepty a současně třeba i vytvořit nějaké zajímavé hypotézy, například co se týče té sloní říje nebo vlivu odlišného izotopického poměru na život, tak se nelze divit, že sci-fi se i přímo využívá k popularizaci vědy. Tady máme fotku z jedné z produkcí Jet Propulsion Theater, což je vlastně organizace snažící se o vzdělávání a popularizaci vědy pomocí takzvaných augmentovaných přednášek za spolupráce vědců a umělců a současně také vytváří přímo divadelní představení o různých zajímavých vědeckých konceptech. A letos se toho vlastně spojení sci-fi a vědy chopily i konference. Nedávno probíhala konference Exoplanet Demographics a vlastně každý den byl vydán takový kratoulinký fanzin nebo mini časopis s různými kratoučkými sci-fi povídkami nebo básněmi, tematicky se týkajícími vědeckých příspěvků prezentovaných v daném dni. Takže vlastně se potom dají i z jejich stránky stáhnout ty práce a je poměrně zajímavé se na to podívat. No a zhruba půl roku před tímhle jsem vlastně pro Evropský astrobiologický institut vytvořila sci-fi antologii s titulem Strangest of All, která obsahuje 8 science fiction povídek od autorů, jako jsou Gregory Benford nebo Peter Watts, a kde každá má v sobě nějaký zajímavý astrobiologický koncept, ať už se jedná o život v podpovrchovém oceánu, nebo planetární ochranu, Fermiho paradox, SETI, tedy pátrání po mimozemských civilizací pomocí rádiového vysílání, nebo třeba exotickou fotosyntézu, život za extrémně vysokého tlaku, život v chladných podmínkách Kuiperova pásu a další. No a na každou z těchto povídek navazuje krátký populárně vědecký článek, který jsem sepsala právě o tématu z dané povídky. Ta antologie je jakožto vzdělávací a popularizační projekt zdarma ke stažení, jednak tady na odkazu na moje stránky a jednak na stránkách právě Evropského astrobiologického institutu.
Původně mělo být právě tohle i konferenční projekt pro astrobiologickou konferenci Beacon, která se měla konat letos v dubnu na La Palmě. Nicméně vzhledem k pandemii byla odložena nakonec o 2 roky. Takže jsme vydali tu knihu během prvního lockdownu jako takové, řekněme, lockdownové čtení, jako něco, co může přiblížit zajímavou vědu i v době, kdy není možné chodit fyzicky na přednášky, kdy v řadě zemí byly zavřené školy, včetně univerzit a tak dále. Je to něco, na co do budoucna určitě chceme navázat, protože nás i překvapilo, jaký byl na to pozitivní ohlas. Zatím přes 5000 stažení té knihy, celkem pěkné recenze na Goodreads a zmínky padly i třeba na stránkách tor.com od nakladatelství Torbooks, vlastně jedno z těch největších sci-fi nakladatelství ve Spojených státech, nebo na blogu Centauri Dreams, který vlastně má moc krásné články o cestování do kosmu a o astronomii a astrobiologii. Takže rozhodně to není poslední podobný projekt, jednak chystáme interview vědců společně se sci-fi autory. Rádi bychom jako prvního měli Kima Stanleyho Robinsona a současně s ním Petru Radbergovou, která se zabývá zejména extrémofily, tedy organismy schopnými přežít za velmi extrémních podmínek a tím, jestli by právě některé extrémní pozemské organismy byly schopny přežít v podmínkách na Marsu. No a Robinson je proslulý právě svou marsovskou trilogii mimo jiné. Takže rozhodně to bude zajímavé, pokud se nám podaří tuhle dvojici sehnat dohromady ve stejný čas. A chystáme potom i další. No a ještě dál do budoucna určitě chystáme tištěnou knihu původních povídek, tedy napsaných přímo pro tu antologii, kde každou z nich bude doplňovat populárně vědecký komentář od vědce z institutu, který se přímo tím konceptem představným dané povídce zabývá. A rozhodně taková kniha by potom stála i za překlady do dalších jazyků, včetně češtiny. Takže to je běh na dlouhou trať, ale rozhodně něco, co bychom rádi v horizontu 2-3 let udělali. A za chvilku bych už nechala prostor na vaše otázky, protože když tady diskutujeme o vztahu science fiction a vědy a o tom, jak je obousměrný, tak by mě zajímalo hlavně to, co vy si přejete vědět o vědě, nebo o tom třeba, jak já jako vědec a spisovatel beru tu inspiraci, kterým směrem je u mě častější a podobně. Takže zatím bych to uzavřela tím, že sci-fi se sice inspiruje vědou, to je ten častější směr, ale současně i ta science fiction může sloužit k popularizaci vědy, ke vzdělávání a hodně i k inspiraci, zejména v oblastech, kde zatím můžeme jenom spekulovat, ale ještě se tam nedostaneme s našimi přístroji, ještě to nemůžeme testovat, ale můžeme ty hypotézy zkoumat zatím právě v říši science fiction. Takže děkuji prozatím za pozornost a těším se teď na vaše otázky. Tak zatím žádné nemáme v textu a já doufám, že brzy nějaké budou. Určitě. Je něco, na co se chcete zeptat přímo vy? Tak už se i vidíme. No tak mě by třeba zajímalo, pokud se podíváme na tu filmovou produkci, která se Která se zabývá vědou, tak by mě zajímalo, který třeba z filmů považujete za z vašeho pohledu nejvíc.
nejpodařenější, nebo které? Jsem neslyšela konec otázky, ale který je nejpřesnější nebo nejzajímavější? Tak byly by to zejména filmy, které jsou adaptacemi knih. Třeba moc pěkný je Marťan podle románu Andyho Weira, kdy tam jsou taky některé nerealistické momenty, třeba to, jak intenzivní je tam zobrazená marsovská bouře. Ale zkrátka ve filmu to musí vypadat dramaticky. Ale jinak je to takový poměrně pěkný obrázek toho, jak by se asi jeden astronaut vědec snažil přežít sám na Marsu s podmínkami jedné poničené základny. Potom určitě pěkný, ale taky s knižní předlohou je Kontakt podle stejnojmenného románu Carla Sagana, který ostatně byl i astronom a mnohaletý popularizátor vědy. A jinak už ten zmíněný Europa Report, který vlastně na to, jak je strašně napínavý a pěkně zpracovaný, nemusí moc sázet na nějaké, řekněme, nerealistické filmové drama, ale skutečně ukazuje, jak by taková cesta astronautů na Evropu a s tím spojené problémy mohly vypadat. Takže to by za mě byly takové asi tři nejlepší kousky ze science fiction, které si teď vybavím. Máme tam dotaz první, jestli ho vidíte. Dotaz teď nevidím, asi se mi to musí aktualizovat, když se teď dívám. Máme tam dotaz, jestli považujete seriál Expanse za realistický, případně jestli k němu máte nějaké výhrady. Seriál Expanse je výborný. Stejně tak ostatně i ty knižní předlohy. A vlastně mám k tomu jednu takovou výraznější výhradu, která mi přišla patrnější v těch knihách než v seriálu. A to je vlastně ta samotná mimozemská protomolekula, která je tam v centru dění a která se chová jako nějaký hyperinteligentní stroj a dokáže úplně všechno. A zejména tak, jak byla představená v první knize, mi přišla jako biologovi jako strašně nerealistický koncept, jako takový deus ex machina, který tam musel být, aby pohnul tím dějem kupředu, aby umožnil, aby se stalo, co se mělo stát. Ale jako biolog jsem tomu prostě nevěřila. V seriálu to bylo zpracované o něco lépe. Mi přišlo zejména proto, že tam to bylo trošku víc za scénou a taky proto, že přece jenom té filmové a seriálové produkci člověk odpustí trošku víc než té knižní. Kdy ve chvíli, kdy máme space operu hraničící s hard sci-fi, tak tam vlastně něco, čemu nevěřím, mě vytrhne trochu z toho čtení a přeruší ten zážitek, ten sense of wonder, jak se tomu říká hezky v angličtině, v češtině bychom mohli říci krásně pocit úžasu. Takže to by byla asi ta moje největší výhrada tedy z té pozice biologa. Ale jinak jak ty knihy, tak seriál jsou výborné. A když se podíváte třeba na naši starší produkci, myslím českých autorů, mluvila jste o Karlu Čapkovi, kdo třeba podle vás naplňuje takovou vaši představu o tom, jak by měl psát autor sci-fi s nějakým ohledem na vědu? To je zajímavá otázka. Tak z té úplné klasiky vlastně Čapkovi se dá poměrně málo vytknout, ale dost možná i proto, že daleko víc než do vědy se pouštěl do těch společenských otázek s tím souvisejících. Což je dobře a je to jeden z hlavních úkolů science fiction. Ukazovat, k jakým společenským problémům nás věda může dovést a postavit před ně, ať už se jedná o hledání léčby nemoci nebo o extrémní dlouhověkost,
a nebo třeba právě o ten vztah člověka a robota a o to, že lidé přijdou o práci. A je otázka, jestli je to právě dobře nebo špatně. Z Čapkovy pozice je to špatně. Já jsem třeba v eseji pro tu knížku Robotstost rozumu argumentovala, že vlastně lidská závislost na práci robotů a čím dál méně zaměstnání pro lidi nemusí vůbec být špatně, a hlavně ve chvíli, kdy dojde k opatřením bránícím sklouznutí lidí do extrémní chudoby, což je třeba univerzální základ nepodmíněný příjem. To je koncept, o kterém se mluví už vlastně desítky let a v posledním zhruba desetiletí se stále víc experimentálně testuje a ukazuje se, že ty obavy, že lidé budou ty v uvozovkách peníze zadarmo, řekněme nepodmíněné dávky, utrácet za alkohol a drogy a nějak nekonstruktivně se nenaplnily. A spíše tam, kde se ten nepodmíněný základní příjem vyskytl, docházelo k tomu, že lidé byli ochotnější riskovat, podnikat, věnovali se tomu, co je baví, ale současně se to snažili nějak předat dál nebo zpeněžit. Dejme tomu, založili si obchod s rukodělnými šperky nebo začali šít šátky, začali pěstovat rostliny, prodávat sazenice, cokoliv si můžeme představit. Nebo jim to umožnilo se lépe ponořit do studia něčeho, řekněme, obskurního, co ale taky může mít poměrně zajímavé dopady pro lidskou kulturu a případně i vědu. Takže zdá se, že ten koncept funguje minimálně tedy na té lidské úrovni. Je samozřejmě otázka, nakolik by fungoval na ekonomické úrovni v nějakém větším měřítku, nakolik by se to vyplatilo. Nicméně modely ukazují, že by se to pravděpodobně zaplatit zvládlo. Takže uvidíme, jak to s tímhle půjde do budoucna. Takže to je takový zase společenský aspekt něčeho, co vychází z vědy a techniky. Roboti, ztráta zaměstnání a co s tím potom lidé budou dělat. Ale to jsme od těch českých autorů zase ukročili kousek stranou, tak abych se k ním vrátila, tak za mě jeden z nejkrásnějších kousků sci-fi, která se zpočátku tváří trošku jako taková pseudohistorická fantasy, je román Poslední hlídka od Tomáše Petráska. Je to kniha, která vyšla před přibližně 10 lety, ani ne. A nechci spoilovat, tak jenom řeknu, že je to kniha, která nádherně využívá nejrůznější koncepty astronomie a současně je to takový velmi lidský, napínavý příběh, ačkoliv lidské hrdiny tam nenajdeme. A rozhodně je to něco, co stojí za přečtení a pokud vím, tak Tomášovi má v příštím roce až dvou vyjít další román u nakladatelství Epocha, takže se určitě máme na co těšit. Tak a v té souvislosti další otázka. Jakou ze současných českých sci-fi knih byste ráda viděla sfilmovanou? To je zajímavá otázka. Řekla bych, že určitě bych ráda viděla minisérii podle knižní série Mycelium od Vilmy Kadlečkové, která je výborná a říká si to právě o nějaké trošku komornější, ale současně vysokorozpočtové zpracování právě třeba v nějaké minisérii od HBO nebo Netflixu. To by určitě bylo skvělé. A jinak těžko říct, těch zajímavých sci-fi knih z poslední doby je spousta, ale zrovna mi celý mi něco, u čeho si nejvíc dokážu představit tu televizní nebo filmovou verzi. Tak další otázka. Je podle vás v principu možné na počítači vytvořit vědomí? Na počítači vytvořit vědomí? To je zajímavá otázka.
Samozřejmě nejsem expert na umělou inteligenci ani na vědomí z pozice třeba neurologa. Nicméně takhle určitě dokážeme v relativně blízké době vytvořit umělou inteligenci, která bude schopná vypadat, že vědomí má a v podstatě reagovat stejně jako člověk a samozřejmě v mnoha směrech člověka dalece přesahovat. Ale ta otázka nějakého vědomí sebe sama je komplikovanější a tam si netroufám říci, jestli se to vůbec někdy povede nebo ne. Je to něco, s čím jsem taky jako sci-fi autorka pracovala, třeba v povídce Zaříkávač lodí, která se objevila v jedné z antologií od nakladatelství Brokylon, Capricorn 70. Myslím, že to bylo tam. Ne, pardon. Tahle byla v mojí antologii Terra Nullius od téhož nakladatelství. No a tam jsem pracovala s tím, že umělé inteligence dosáhly nějakého vědomí sebe sama ve chvíli, kdy jsme získali schopnost lépe používat kvantové počítače. Ale to je vyloženě něco, co spíš takhle patří do sci-fi, protože existují hypotézy o tom, že vědomí je něco navázaného na kvantový svět. Třeba fyzik Roger Penrose vlastně měl podobné dohady, ale je to něco, co je naprosto nepodpořené zatím nějakými experimentálními daty a s čím valná většina neurologů nesouhlasí, jako s něčím, co se pravděpodobně neuplatňuje. Takže je to něco, co se dá skvěle použít jako sci-fi koncept, ale obávám se, že v realitě to bude zase trošku jinak. A teď je otázka, jestli je vědomí nějaký emergentní fenomén, který se v úvozovkách vynoří ve chvíli, kdy budeme mít dostatečně komplexní systém schopný měnit sebe sama, nebo jestli je to něco, čemu v evoluci trvalo stovky milionů let dosáhnout do toho stavu, jaký vidíme dnes, a jestli je to něco adaptivního. Taky otázka, jestli je vědomí adaptivní, je strašně kontroverzní a existuje řada důvodů, proč by mohlo, třeba teorie mysli a vlastně schopnost v úzovkách lépe přechytračit své protivníky a v úzovkách vyhrát v tom evolučním závodě o to, kde bude mít více partnerů a potomků. Ale také jsou hypotézy, že vědomí je vlastně takový neadaptivní byproduct, který naopak nás může zpomalovat. A to je něco, co se v popularizační literatuře objevilo třeba v knize Meme Machine, teorie memu od Susan Blackmoreové a co ve sci-fi nádherně zpracoval Peter Watts v románu Slepozrakost, anglicky Blindsight. Česky se slepozrakost dá sehnat v knihovnách, v knihkupectvích už asi málo kdy ta kniha je staršího vydání, nicméně anglicky ji má autor i ke stažení zdarma na svých stránkách. A za mě je to jeden z nejlepších sci-fi románů, ne-li ten nejlepší, jaký jsem kdy četla. Takže rozhodně doporučuji. A ten se právě tím konceptem vědomí zabývá z mnoha úhlů. A dokonce ho používá řada univerzitních kurzů, nejenom kognice a psychologie, ale i neurologie a etiky a umělé inteligence jako takové doplňkové čtivo pro studenty, aby si tím trošku rozšířili obzory a lépe pochopili ty koncepty právě prostřednictvím toho zorného pole science fiction. Tak máme tady další otázku, zase trošičku z jiného oboru. Jak vidíte výhled na editaci genů? Myslíte si, že do konce století bude možné něco jako tvořit děti s konkrétními atributy na objednávku a budou to lidé v budoucnosti považovat za etické? To, jestli to budou považovat lidé za etické, je velká otázka. Asi ta největší. Jitsi. Live streaming is on. Vyhodila vám to lidi, nebo co? Lidi ne.
Teď by ten live stream měl zase probíhat. A myslím, že nás vidím. Ano. Jsme výborně. Tak po drobné technické pauze jsme se vrátili. Pravděpodobně trošku zlobilo internetové připojení. No, otázka zněla výhled na editaci genů. Samozřejmě poměrně jednoduché v úzovkách je třeba vybrat anebo vytvořit do budoucna embryo s určitými fyzickými charakteristikami, jako je barva očí nebo vlasů, ale samozřejmě to sobě většinu lidí zajímalo více, co se týče třeba inteligence nebo psychické stability nebo personality, je něco, co je podmíněno interakcí celé řady genů. A my nemáme dopodrobna ještě zmapováno, jaké konkrétní alely kterých genů a v jakých interakcích zase s ostatními alelami jiných genů přispívají k jakému výsledku. Takže to je něco, co je určitě v principu do budoucna možné, ale co je nesmírně složitá otázka a určitě tak v příštím desetiletí, dvou, třech, se něčeho takového nedočkáme. Takže spíš právě budeme svědky toho, že jednak bude možnost vybírat ty jednoduché fyzické charakteristiky a jednak také samozřejmě, a to je něco, řekněme, lepšího, budeme svědky toho, že budeme moci léčit některé monogeně, tedy jedním genem podmíněné choroby, geneticky dané, vlastně ještě in utero, ještě předtím, než se to dítě narodí a než by bylo nemocné. Rozhodně tato léčba geneticky daných onemocnění je něco, co považuji za etické a valná většina ostatních lidí také. Co se týče třeba té volby vzhledu, to už je něco, co mi etické nepřipadá a obdobně se na to tváří i většina odborníků a ostatně i velká část veřejnosti. Takže pokud bychom vycházeli z té současné situace, tak bychom došli k tomu, že to bude omezeno zákonem na zdravotně nutné zásahy, ale taky nelze pochybovat o tom, že budou existovat kliniky, kde se podobné zákroky budou nabízet tajně právě s cílem toho výběru optimálního potomka a kde pravděpodobně budou nabízet i ty nerealistické věci typu, že ten potomek bude génius, což skutečně zatím určit nedokážeme. No. Já bych tady k tomu chtěl říct možná, že zájemci by se mohli podívat na YouTube, na náš kanál Café Nobel, kde máme přednášku pana Jaroslava Petra, která je právě o budoucnosti geneticky vylepšeného lidstva. Měli jsme ji v rámci Café Nobel v restauraci Refugio v Tise 27. února letos. Takže tam jsou, myslím, aktuální informace a můžete se na to podívat. Tak vypadá to, že asi nemáme další otázky, aspoň já už další nevidím. Mně už napadá jedna taková, kterou bychom to možná mohli uzavřít, když si vezmeme, co všechno děláte, že na jednu stranu pracujete na přírodovědecké fakultě, vyučujete základy astrobiologie, jste na tomhle poli činná, jak si i mezinárodně děláte tu popularizaci vědy, máte rodinu, kdy píšete? No, když to jde, zejména tady po večerech a po nocích, teď samozřejmě i vzhledem k tomu, že během pandemie jsou velmi omezené jakékoliv možnosti hlídání nebo v školách. Osobně bych teď dítě do školky rozhodně nedávala, tak právě trávím v zásadě veškerý čas s dcerou a ve chvíli, kdy spí, tak mám čas na práci, takže typicky je to třeba půl hodinky, hodinka během denního času a potom tedy ty večery a noci, ale zvládnout se to určitě dá. Aha, to je tedy čas, který trošku dělím právě mezi přípravu vědeckých článků k doktorátu, což už
Přece jenom je něco, co začíná hořet a s přípravou popularizačních aktivit, zejména právě v rámci Evropského astrobiologického institutu a mezi psaní a překlady. Ale všechno jsou to věci, co mě baví, takže to je to, co mě pohání i k tomu pracovat po večerech a rozhodně vlastně největší motivace je vždycky k tomu, co mě momentálně baví nejvíc. Takže aktuálně je to třeba i příprava té budoucí sci-fi antologie pro Evropský astrobiologický institut. A inspirace k povídkám, k románům, tak to berete v práci pravděpodobně v velké části. Rozhodně, právě jak jsem zmiňovala už během té přednáškové části, tak může to být z jedné konkrétní vědecké studie, může to být nápad z nějakého historického článku, nebo to může být úplně kdekoliv jinde. Vlastně v té povídkové sbírce Svět je za obzorem, co mi vyšla před 2 lety, ke každé povídce mám i kratonký úvod, zmiňující se právě o tom, odkud ta inspirace pochází. Podobně to mám v letošní anglické povídkové sbírce The Ship Whisperer. A mně už tady přichází ti pronočník, takže je asi ideální čas to uzavřít. Já vám samozřejmě moc děkuju za ten čas, který jste si pro nás udělala, aspoň tímhle způsobem, pokud to nešlo naživo. Doufám, že se nám to někdy podaří a že budeme se s vámi moci setkat přímo v rámci Café Nobel, tedy toho pořádá Ústecká univerzita Jana Evangelisty Purkyně na místech, o kterých jsem mluvil na začátku, ale možná to někdo neslyšel, v Ústí nad Labem, v Teplicích, v Tise, na Ústecku a v Děčíně. Další podrobnosti můžete najít na webu, na který jsem odkázal v chatu, a taky na třeba našem kanálu Café Nobel na YouTube. To je asi všechno, co bych asi měl říct na závěr. Ještě jednou děkuju. A já moc děkuji za pozvání a za otázky. Děkuji taky všem, kteří se na nás dívali, a jsme rádi, že aspoň někdo měl teda příležitost, a třeba i lidé, kteří jsou z větší dálky, se na tu přednášku podívat. Takže ještě jednou děkujeme a mějte se pěkně. Děkujeme, hezký večer.